Na brněnském výstavišti se konal veletrh cestovního ruchu Region Tour, prezentovali se i Otrokovice. Výroba legendárních letadel Zlín se začíná po letech opět rozrůstat. A na konci ledna se v Otrokovicích uskuteční mezinárodní atletický meeting. Dobrý den, máme pro vás další zpravodajství televize Otrokovice. Začátek roku je v turistickém odvětví tradičně spojen s největším veletrhem cestovního ruchu Region Tour. Na brněnském výstavišti se mimo jiných prezentovaly všechny kraje České republiky a v rámci expozice našeho, tedy Zlínského kraje, se představily i Otrokovice. Musím se přiznat, že jsem už po deváté na této akci. Já mám pocit, že vždycky je tady něco nového, něco, co je zajímavé. Nicméně samozřejmě mě nejvíce zajímalo, jak se prezentuje město Otrokovice, a jsem docela nespokojený, protože koncepce, která se nastavila, je bohužel, nebo nemohli jsme do toho promluvit, je víceméně zaostřená na celý kraj a vlastně v podstatě jsou tam jenom jakoby ty největší atraktivity, což u nás možná tomu odpovídá Baťův kanál a možná hotel, a ne, že bychom se neměli čím pochlubit, ale nejsou to vyloženě nějaká lákadla, která by přitáhla zájemce do Otrokovic. Vím, že v minulosti jsem měl možnost se setkat s návštěvníky Otrokovic a ptal jsem se, co, nebo proč si vybrali zrovna dovolenou v Otrokovicích, a právě zmiňovali Baťův kanál a zmiňovali jakoby propojení té říční dopravy s cyklostezkami, takže v této chvíli to je, si myslím, to, co by možná nejvíce zajímalo. Znovu říkám, nejsem příliš spokojený s prezentací města Otrokovice a musíme se vážně zamyslet, buď to zlepšíme jakoby tu prezentaci, anebo to zrušíme, protože nemá smysl se někde angažovat, pokud nejsou ty možnosti, abychom prezentovali právě město Otrokovice. Znamená to, že by případném příštím ročníku Region Touru, který je nejvýznamnější veletrh cestovního ruchu, měli Otrokovice samostatnou expozici? Ano, my to máme jakoby takto nastavené, ale vzhledem k tomu, že se nejedná o levnou záležitost, tak hledáme partnery města, která by měla zájem se podělit o náklady a zároveň mít možnost prezentovat své město. Na brněnském výstavišti se propagovala i jiná města či subjekty, které mají z turistického ruchu významný přínos. V našem sousedství jsou to například Luhačovice, Hanácké Atény, tedy Kroměříž, nebo Baťův kanál. A tak jsme se zeptali, co se chystá na aktuální sezonu. Čím se pochlubí Kroměříž? Kroměříž se pochlubí samozřejmě tím, co má, co je to zlaté srdce, to je zámek, zahrady, to je samozřejmé, ale já bych pozval i lidi z okolí Otrokovic, z Zlínska. Budeme mít plovoucí molo, konečně se dostanou lodí i do Kroměříže, takže bude to zajímavé, vemte si kolon, naložíte ho na loď, zpátky se můžete vrátit na kole, bude to zážitek, bude to něco nového, přijeďte. Valašské muzeum samozřejmě nabízí krásný kulturní zážitek, nabízí poučení, nabízí pobavení, nabízí dobrou gastronomii a nabízí autentický pohled do života, který se odehrával zhruba před 100 lety. A musím říct, že v této chvíli, nebo od letošního roku, je Valašské muzeum tady prezentováno poprvé jako součást Národního muzea přírody, které vzniklo v prosinci loňského roku a které slučuje nejenom teda region Valašsko, ale region Hanou, region Vysočinu a Zubrnice, Ústí nad Labem. A myslím si, že tím tu svoji nabídku pohledu do dějin lidové architektury ještě znásobíme a daleko zvýšíme. Baťův kanál, to je krásná dovolená v klidu a pohodě přes celé Slovácko. Vlastně Baťův kanál nám spojuje veškeré pamětihodnosti a krásy Slovácka, které máme, vede nám vlastně skrz celé Slovácko. Takže kdo navštíví Baťův kanál, tak ten zažije vlastně celý tento krásný region. Naše organizace provozuje informační centrum Baťova kanálu, kde na stránkách www.batacanal.cz se lze najít veškeré možnosti, které na Baťově kanále jsou.
A ta nabídka je opravdu bohatá, máme malé motorové čluny na jednodenní pobyty, na jednodenní plavby, máme houseboaty na celotýdenní poznávání, máme velké osobní lodě, které jezdí buď pravidelné plavby, anebo také si je lze pronajmout na firemní oslavy, večírky, narozeniny a podobně. V minulém roce probíhala rekonstrukce části Baťova kanálu, čeká se něco takového letos? V letošním roce ta rekonstrukce bude pokračovat, ale až po skončení plavební sezóny, to znamená v říjnu, to znamená, že ta hlavní plavební sezóna od května do září bude celá zachována. Snad nám bude přát svatý Petr a bude mít dostatek vody. Jak se propagují naši sousedé, jste se dozvěděli a proto nesmíme zapomenout ani na samotné město Otrokovice. To věnuje turistickému ruchu nemalé úsilí i finančních prostředků. Přestože jsou Otrokovice spíše městem průmyslovým, má velký turistický potenciál třeba v odkazu na historii Baťovy éry. Já bych chtěla zejména vyzdvihnout činnost turistického informačního centra, které zřizuje Otrokovická beseda, kde návštěvníci mohou získat informace od historie až po současnost, co se týká našeho města, o akcích kulturně společenských, sportovních, mohou si zde zakoupit vstupenky, ale také různé jiné zajímavosti ohledně okolních obcí a měst, jako jsou například Kroměříž, Uherské Hradiště, Zlín a jiné. Tlumačov na Pajedla. Jak já velmi ráda říkám, nevíte si rady, přijďte pro informace do besedy. Jinak naše město Otrokovice nemá historické jádro. Nemůžeme nabídnout hrady, zámky, ale ráda bych naše návštěvníky pozvala na jeden z největších architektonických skvostů, které máme v Otrokovicích, a to skvost architekta Karfíka, což je společenský dům, a při studiu historie společenského domu nebo architektury můžete využít kavárny, místní kavárny ve společenském domě, anebo sortimentu restauračního zařízení. Stejně tak bych vás ráda pozvala do městské kavárny Otrokovické besedy, která je na náměstí 3. května, kde vám profesionální barista namíchá úžasnou kávu všech chutí, takže jste srdečně zváni. No a pakliže si řekneme, že naše město je strategicky dopravně velmi dobře dostupné, tak si troufám říct, že přijďte do Otrokovic, protože zažijete volný čas od ledna až do prosince. Můžeme začít například 1. květnem, kdy se otevírají cyklostezky, máme májovou pouť, když přijedete v létě, tak máme spoustu atraktivních festivalů, jako jsou letní otrokovické slavnosti, třídenní festival, kdy se můžete na štěrkovišti také pobavit s dračími loďmi, můžete být jak pasivní přihlížeči tady této akce, tak se můžete přímo účastnit této sportovní aktivity. Nebo také nový festival Lážo Plážo Fest na Štěrkovišti, který bude v letošním roce poprvé. Štěrkoviště nebo rekreační oblast Štěrkoviště v našem městě je přímo předurčená k tomu, aby zde návštěvníci strávili příjemnou pohodovou dovolenou u vody, protože voda ve Štěrkovišti je jedna z nejčistších ve Zlínském kraji. Takže určitě naše město má co nabídnout, i co se týká sportovních akcí. Já zmíním jenom mezinárodní akci Moravia Men, nebo také akci sportovního charakteru, různé běhy, například charitativní běh kola pro Gambii nebo tříkrálový běh, ale nesmím zapomenout také na 4. ročník pro milovníky cyklistiky hobicyklojízda v našem partnerském městě Otrokovice Dubnice. V letošním roce registrované návštěvníky nebo cyklisty, řekla bych, odvezeme do Dubnice nad Váhom, odtud po trase asi 90-kilometrové atraktivní přijedou do Otrokovic před společenský dům. Tam je čeká krásný doprovodný program, také s kritériem. Já bych si přála, aby jsme se dokázali zastavit, abychom se dokázali kolem sebe umět dívat a abychom dokázali vytvořit podnětné prostředí nejenom pro naše děti, protože věřte, že Otrokovice nejenom, že umí vytvořit podnětné prostředí pro děti a dospělé, ale také vytváří. Proto závěrem chtěla bych vás všechny pozvat do Otrokovic, přijďte, uvidíte sami, určitě budete spokojeni.
Když už byla řeč o Baťovi, musíme zmínit jeden důležitý fakt. V Otrokovicích se naplno obnovuje tradice výroby sportovních letadel. Bývalý Moravan, kde Baťa začínal vyrábět vlastní letouny, se opět postavil na nohy a pod hlavičkou firmy Zlín Aircraft opět rozjela produkci legendárních Zlínů. Společnost Zlín Aircraft slaví v tomto roce 10. výročí založení společnosti. Obdrželi jsme od Asociace novinářů, českých novinářů, diplom ocenění za počin století, to znamená udržení letecké výroby společnosti Zlín, která má bohatou tradici založením společnosti Baťa, která se jmenovala Zlínská letecká v roce 1934. Jsme pokračovateli výrobců cvičných akrobatických letadel. V dnešní době vyrábíme Zlín 242, které se používá pro výcvik vojenských pilotů v převážné většině cca 90%. Potom Zlín 143, to je čtyřmístné letadlo, spíš pro výcvik dopravních pilotů. Dále zde vyrábíme kola a jsme dodavateli kol brzd pro letadla L410 Aircraft Industries, pro celou řadu letadel aerovodochody L59, 159, L39. Dále vystřelovacích sedaček pro všechna letadla aerovodochody. Ještě jsme dodavateli pro GE součásti turbovrtulových motorů. Snad každý už dnes ví, že vylévání kuchyňských olejů do odpadních rozvodů a dále do městské kanalizace není tím nejlepším řešením. Technické služby Otrokovice proto už druhým rokem provozují službu sběru použitého oleje. Ten se následně ekologicky recykluje. Takovým drobným příspěvkem k ekologickému nakládání s odpady je zavedení sběru využitých nebo použitých potravinářských olejů, což jsou oleje hlavně z fritovacích zařízení. Doposud v podstatě většina občanů tyto oleje vylévala do kanalizace, což samozřejmě je špatně, protože oleje zanášejí tu kanalizační infrastrukturu. Proto jsme zavedli sběr těchto potravinářských olejů a je to tím způsobem, že ve všech sběrných dvorech jsou umístěny plastové kontejnery. To znamená, na 15 místech ve městě mají občané možnost tyto oleje ukládat do těchto kontejnerů. To znamená, že doma člověk sleje oleje do nějaké pedlahve nebo podobné plastové nádoby a na tom sběrném dvoře to odevzdá. Kromě sběrných dvorů samozřejmě sbíráme tyto oleje i ve školských zařízeních města. No a jak tyto odpady dále končí, my je odevzdáváme specializované firmě, která je v podstatě zpracovává a používají se jako biologický přídavek do motorové nafty. Čili to je typický případ recyklace, kdy odpad se stává surovinou. A na závěr pro vás máme pozvánku na další ročník Otrokovického mezinárodního mítinku. Ten se uskuteční v městské hale a na palubovce se představí opět česká špička doplněná i o některá zvučná jména ze zahraničí. Takže 30. ledna přijďte do městské sportovní haly na atletický svátek. 20. ročník mezinárodního atletického mítingu Metal PS již tradičním formátu, to znamená ráno, dopoledne mladší a starší žactvo, sprinty, překážky, skokanské disciplíny a odpoledne v trošku pozměněném formátu, kdy atletické přípravky budou závodit pouze ve sprintu a ve skoku dalekém, aby potom byl trošičku větší prostor tady v té hale pro skokanský meeting, čistě skokanský, kdy bude po letech zařazená zase skok o tyči, tyčka na krásném novém sektoru. Takže a ve vynikající konkurenci máme přislíbený start vycházející české hvězdičky talenta roku 2018 juniorské mistryně světa Amálie Švábíkové, takže zveme diváky, aby se přišli podívat na skok o tyči, který tady je zase takovou trošku novinkou, ale viděli jsme tady startovat mistryni světa kdysi Pavlu Hamáčkovou a v kategorii mužů potom skvělého medailistu z mistrovství světa Kudličku, takže je na co navazovat. No a potom tradiční výška s obrovskou zahraniční účastí, bohužel, protože českých skokanů momentálně na takovou úrovni moc není. A
na novém, tentokrát už regulérním sektoru, dálka a trojskok, přičemž bych chtěl obzvlášť na trojskok mužů pozvat diváky, protože na startu bude halový mistr světa Rumun Marian Oprea, borec, který skáče daleko za 17 metrů, což v Česku není vidět, protože u nás v loni trojskokan nejlepší neskočil ani 16, takže je opravdu na co zvát, taky prostředí je velice dobré, takže pokud se podaří tu kapacitu, která je něco kolem 500 diváků naplnit, tak můžeme opravdu tady udělat krásnou atmosféru a připravit podmínky pro vynikající výkony našich i zahraničních atletů. Sportovní pozvánkou končí aktuální zpravodajství. Na viděnou příště.